Porci. Don't show again. Jdem, dokud máme bublinu, jdem třeba na vech. Ne, to nevadí, prostě našel. Pojď to vybídne už, píče. Holy shit. Jak ho už, když to do mě šlo, píče? No a to mi, ale taky, to ti dá dva, jeden hit, píče, za 50. A tu už to trhneš na těch schodech. Takže tam, nebo to vrátíme tam? Já bych to vrátil. Protože to tu máme už vidíte. Na to píry? Sejme, že? Byla by krása, kdyby to nikdo nebyl. Nebudu kecat. Trošku se mi to seklo, nevím jestli to je tím, že se někdo portul, takhle to můžeš tež poznávat, ale... Já vím, že... Jo, jsou tu borci, treasure will spawn in 2 minutes. To jdeme do prostředí, jo? Aha, musíme vyfajtit prostředek, takže teď se ukáže, jestli se zde... To vybijem? Jste... Vybijem nebo? No jasné, musíme no. Vybij to na dálku jak. Hlavně do toho nevlez, ochu, to vybuchne. Borci už jdou po nás, hej, mám málo jo, by the way, nech mi regenout. Hej, oni jdou do tebe. Ne, do obou. Okay, ale mě zabijou takhle, jak budem zdrát, pičo! Koho? Toho? No, Silence? Ale dej mi ho nějak, dones mi ho. Jak? Okej, okay, to je zas fail, ty pičo. To už je pozdě, už ten healer ho vyhealuje, že jo? Počkej, ale dívej, kolik mu dávám, pičo. No, pičo. Kamo, co jsme to zase zrobili, pičo, že to mám nahrané, vole. Jo, tak se podívej, kolik jsem měl hapek, když pomyšlí jenom monstra. No, pičo, fakt, vole.